Co všechno v dnešním díle uvidíte? Čeho? Tyhle. A dobrý, on mu ten ruku bývá celkem dostat. Bacha, bacha. Yeah. Jo, a teď už spawnul ty malé. Cože spawnul? Malé ty gasty, takže já tě budu když tak hrát. Chráně před těma malýma, já střílím potom velké. A to zůstaneš ten velký umře. Trofej, já zase. No dobře, takhle tady je miliarda ohně, jak aby nám to neskořila. Teď skořívám to. Cítíš? Jo, a gruju k sobě. Nazdar, zdar, lidi, jsem Lenigmes.cz a vítám vás u mého dalšího videa na mém kanále. Je to 10. díl z Hexitu a jsem tu zase s Gorem. Ahoj, ahoj. A v tomto díle jsme zase v Hexitu, jako v minulém díle jsme dobili tady ten hrad, dalo by se to říct. A půjdeme, teďkom půjdeme tím směrem. Tamhle dozadu. Tak jo, já si pouštím stopky, dneska máme středu, 27. září. 3 hodiny, no 4:40 téměř odpoledne, 15:11 teďka, takže... uvidíme, co nás tu čeká. Tímhle směrem vidíte, že na mapě se teprve načítají chunky, takže já nebudu moc pryto, aby se mi to nelokovalo. Jo, ale bylo by dobré, když najdeš černého ptáka, tak ho zabij. Černého ptáka, ale bude zabít i ho mě, nebo... Šlejze, ještě, že mám ten feather falling. Tak. Počkej. Neteče, neteče. Tak, jdeme asi nahoru pomocí těch bloků. Aha, ty máš vlastně tohle. Tak já to jdu osvětlovat za tebou. Hop. Co to je? To je hnědej blok. A nic, co to je za hnědej blok? No, to je kořen. Jo, tvář. Hej, tak to je drsný. Lol, a tady to je marble, ne? Pokud se nepletu. Jo, marble cobblestone. Ten si říkal, že budeš někdy využít na design. Ale, už jsem to trošku blbě skopnul, tak. No, tak jsem se ozbírám nějaký bloky z toho. A že hnedka na začátek dílu bylo trošku fail. My jsme oba dva spadli do trhliny. Všiml jsem si, já nestihnul jsem zmáčknout shift. Když jsem zastavil. Já možná zádu jsou buď to blbě načtený, anebo když se pojám jakoby teďka doprava nahoru, tak vidíš tam tak, že tam nejsou stromy na minimapě. Jo. Co to tam je, to je blbě načtený nebo? To je normální. Ne, to je velký, to je les prostě. Hustý. Tak tam jdeme. Tak to si pojádám, tam mě to zajímá. A možná tam něco je? Možná už se mi tam něco generuje, tamhle tím směrem. Ačkej. Dobře. Minule jsme byli. Minule jsme byli teďka ten dungeon, tam, kde jsme byli. Směrem. Tam. Tak jdeme. Tam rovně. Dobře, a před náma už vidím, že se mě něco generuje. Na minimapě. Dungeon. Aha. Druhý boss. Hele, něco jsem našel. Ale není, co to je. Wildboar. Aha, divočák. Já jsem to říkal, co to je. Ale teď jsi mi lognul, takže nevím, kde seš. Aha, tam seš přes řeku. Bože. Jo, tady už vidím, že se hýbeš normálně. A co tam je za bose? To je ten samej, co jsme měli minule? Ghast. Ne, Ghast. Pokaždé je jináčí. Aha, ale další portál, bacha. To je další portál od toho. Do té dimenze. Nevím. No pojď nahoru. A tam je to, co to je? Napravo. Co nahoru? Aha, to je strom? Já jsem na něho načetl korunu. Co tam viděl jenom ten kven? Jsem si právě říkal, co to je. Hej, to je pá. Trošku mi to připomíná ten Roofed Forest z klasickýho, ale jo, fakt trošku. Má to podobnou strukturu ten les. Potom se asi bude běhat hodně dobře, co? Tady potom. Uvidím ten dungeon už? Já ještě ho nevidím, sakra. Tak se jich to pomaličku směřoval k němu, ne? Trošku doleva. Čím já už jdu? Já už ho i vidím. Jo, já ještě ne teda. Jo, už se mi načítá. Veď tak počkej, se pomalu načítá.
No jo, problém. Co? To bych chtěl luky. Já mám. Máš? Jo. No tak to jo. Crystal bow. A máš šipy? 35 a navíc na ně mám infinity, takže. Tak to jo. Já jsem vybavený. Počkej, dáme si tady screen, ať to mám jako náhleďák. Předtím. Počkej. Ježiš, čím se to ničí? What? A čím se to ničí? No, krumpáčem? Dlouho se bude kopat. Já to zkusím vykopat, ale tu mám myslím F5, takže... Co to je vůbec tady to za bloky? To spadnou mě aspoň, když to vykopu. Já taky. A tenhle dungeon, to je jenom tady to, co vidíme, nebo to vede i dolů? Pod nás, jakoby. Nahoru jenom. Jo, že je tady odsaď nahoru. Jo. Dobře. Jenom, aby to nebylo, jako jsme krát měli tu jednu věc, že nahoru bylo jedno patro a dolů bylo 10. No jo, tak tam máš dvě typy těch věží, do výšky a do spodu. Dobře, to už jsem si přečet. To jsem na výkyně přečet. Ježiš, to je pomalý. Řekni aspoň zatím nějakou historku, než to rozbiju. Už řeknu ti to, že to za chvíli budeme mít. Co budeme mít? No, rozkopaný jeden blok. Já dropnu mě a ty si nám vlezu, jsem to začal kopat. Počkej, pozor. To ani to listí. Ne, já tam tu torči ne. Ale jo, položím, aspoň tam je trošku světlo. Pozor. Počkej. Počkej, teďka mi něco prolítlo, červenýho. Takový červený partikl jsem tam teďka měl vevnitř. Jo, to je úkol na, aby ses dostal nahoru. Čili? No. Ježišmarja. Asi tu dám 60 later. Ty to střídeš? Ne, já tu dám jenom obrázek, jakože. Mezi to. Je to. To je doba. A už to pomalu bude. Pojď. Pojď ty hade. Praskni. Praskni. Tak praskni už. Bože. Teď. Yes. Konec. Yes. Oh yes. Hele, páka, páčka. Napravo. Co to je za páčku? A nech tu páčku na pokoji na chvíli. Dobře. Očekávám spawny. Kde jsou nějaký spawny? Au? What? Něco seklo? Co to je? Ne. Když mám se ti to seklo, nic víc. Neboj se, bože, tu nic ještě není. To je něco lítá, červenýho. Však to je ten úkol, bože, říkám, nech to na pokoji na chvíli, ne? A jsi šel dolů? Jo. Okej. Okay. Bo to dole nemá pokračovat a najednou to tu pokračuje. Je, něco zabublalo. No to jsou dveře. Aha. Je to něco? Ne. No klikni na to, ne? Na co? Aha. No tak tu asi nic. Počkej. No jo. Tak já jdu tam na druhou stranu. Pravím se na to kliká, ne? Jo. Jo, tu je co je. Na druhé straně, naproti. Další dveře. A co jsem našel? No to to končí. To taky. To taky. Ale to bychom si mohli vzít jako branu. Jo. Zase to těží půl hodiny. Ale to... No a co? Ale je něco tady. Tady. Já nevím, kam jsi šel. Jsi šel nahoru? No, po schodech. Jo, tady jsi. Jo, tak to vem. No, jsi tady ty dispensary. Jo. A... To je buk, nebo to tady normálně ten strom? No to tu je normálně. Aha. No a můžeme jít na úkol. Že já se a co je za úkol? Uvidíš. No vidíš. Vy si to zase bouchne, ale to zabije. Ne. Kaj se mám dostat? Tam se mám dostat. Jaj. Tak? No asi těžko, když... Jak tam chceš doskáčkat? Co ti zmizne? Macha. Aha, no to mizí.
Bože. Tak. A ten gás vydá nahoře potom. No, pojď za mnou. No, už jdu. Oh. A dobrý, ono to má docela dobrý delay. Počkej, tak, okay, až zase vidíme. Můžeme. Tam je něco nahoře. A pokračování. A tady do, na druhou, tady nemáme jít dál? Dole. Tak, ne. Dobře, tak já to spouštím, jo? No počkej, počkej, já se musím podívat. Musím jít rovně, dobré. No. Jdu za tebou. Na ty Eros lampy? Tak tu. Jseš tam? Dobré. Jo. Portuješ? Jo. Dobré, počkej. Rozsvítil jsem si ještě lampu, takže. Jo, tam jsme byli, takže zase půjdem nahoru. Jo. Yeah. A co ty bloky uprostřed? To je ten, to je ten, co, prostě co to vysílá. Počkej. Tak, ať se nemusíme nic dávat. Žádný torče. Já to skopu. Tak. Teďko musíme jít doleva. Hop. A se nahoru. Počkej, já zase pustím Eroslampy. No, tak jsi to pustil. Můžu pustit? Páčku. Počkej. Rovně a doleva, no. To vypnu. Rovně a doleva, jo? Běž, běž, běž. Ah, dobré, zvládli jsme to. Aha, ty jsi mi zničil torčku. Já ne. Jo, já jsem ji tam položil a ty jsi zničil. Víte, já jsem nemačkal, jaká levý. Pustíme zase, bacha, creeper nahoře. No, já ho se střelím, pozor. No, se střelil, se střelil. Já nepadl do obrazu, nebo, tě, nebo se střelím tebe. To ty se spletl tam. Tak, creeper mrtvej. No. To je to, oni nepřipravili. Je, tudy. Tak běž, to se první. Já jdu za tebou. Jump. Hop. Easy od minula, jsem se to naučil. Perfektně. Od minula myslíš kdy? Co jsem to naposled hrál. Bacha, něco nahoře. Aha. Něco nahoře, tam je asi ten ghast. Jo, tam je ghast, no. Nahoře už no, vidím nalevo. Ještě, ale to ještě není on. Tam vidím ghasta. No, ale to je malé, to... Ale je tam, tak bacha, ať nesem se střelí. Je tam nalevo, jo? Kudy? Na lampu? Dobře, bacha. Bacha, Enderman. Co s ním? Vidíš toho ghasta? Abychom je to tady odstřelil. Kde je ten ghast? Aha, už jsme skoro nahoře, tam vidím nějaký ploty. Teďka asi jdeme rovně, ne? Furt. Něco slyším, Blaze. Hej, sestro! Koho? Ty vole. Žiješ? Gás mrtvej, kde jsi ty? Já jsem... Au. Ty jsi dobrý. Já jsem tě nezapalil. No stačil s ním. Co? Co se stalo? Něco jsme udělali blbě? Co není? Páčka. Oni odbouchli. Jestli mi to bude házet. Já mám... Jo? Cracket. Donnerwood. Dva bloky a mám kovo, tak čekaj, já ji vyrobím. My si poradíme, neboj. Mám páčku. Kam ji mám položit? No, tady, vedle toho. Víš? Slyším nahoře Blaze, vítej to před těma Blazama. Víš, oni, já jsem na všechno připravený. Au! No, au. Za tebou byli. Já jsem je tam viděl, že já jsem chtěl nejdřív vyrýst. Počkej, já se střelím, nebo kde je? Kolik máš ještě točí? Já je se střelím, bacha. Tak. Torč, dobré. Jdem nahoru, po schodech? Počkej, tak se to... Osvítíme, ne, trošku. OK, už já už mám posledních 12 torčí, jenom. Creeper!
Ty šmejde mizerný, co to je ten nějaký žlutý pavouk? To je chrobák. Dobré, a už nic. Nebo tady ještě někde něco je? Uhlí. Je, gast? Fuj, já jsem se hovedl, ty šmejde malej. Dobré, gast je mrtvý. Počkej, se tady něco spustilo, čekej. Čekej. Dobré. Nic se nespustilo, bože. Aktualizace World of Tanks. Jestli to chceš vědět. Ne, speciální ten... Boss? Jo, speciální. Bryce. Speciální Bryce? Byl, ale mi. Bacha, tady jsou ještě další. Meč ti z toho spadl. Meč nespadl, teďka nemám čas, má tady Bryce, au. Ty už mi jde. Tak. Ničím, a jo? Ničím. Crack. Donut Sword, má na tom Knockback 1 a Bane of Anthropods 2. Osvětluji. No, takhle ne. Jdeme nahoru, podíváme se co tu je. Nemusíme dávat oba dva torčky. Dobře, no tak já už mám stejně posledních 6, takže kolik jich máš ty? To šetří. Ale dveře, hlavně dveře. Věš. Tu vyjdeme bez tak. A mě jsem říkal torč, ale to je jedno. Je to něco? Ale tam něco je nahoře, ale. A ne, to není ono. My musíme jít tím středem, já se jenom dívám, jestli tu nejsou nahoru. No ne. My můžeme jít dolů. Něco jsem našel, schodiště. Ale to se chodí jenom středem, ne věží. Aha, a ty tam... věží něco je? Počkej, už jsem mi ztratil zase. Počkej, tečka. Já jsem, a mě někde. Jo, já jsem tady. Na úrovni 103. Jo, tamhle seš, už tě vidím. Co tam bylo? Vyběhl na mě golem. Iron? No, taky speciální. Koho osvětluj teda. Nemám torčky, seš hluchej. Ach jo, tam je nahoře RS lampa, rozsvítíš ji. Co? Počkej, já se vezmu do ruky meč. Díky za světlo. Normální pavouk? Nebo nějaký speciální? Ne, no díky, že jsi mi přesto vlezl. Sady. Super. Já ne, už jsem to mohl mít zničené a napadl mě pavouk. Aha, to nic, počkej, jak se to rozsvěcí tady. To je za pistol vůbec. Však. Takhle? Já tady světlo. Ale česta. Našel jsem čestu. Však tu byla taky truhla. Dva diamanty, redstone, červená vlna, charm of keeping 1, tyčky, firefly. Našel jsem firefly, to je nějaká moucha, ne? Co tam bylo v té čestě? Je. Yeah. Gast. Ale nevím, myslím, že už jsme nahoře. Tady. Ne. Nejsme, neboj se. Nahoře to nahoře. Poznáš. No, už jsem, myslím, že jsem to poznal. Jo. Tady, jo. Super. Tu je mě zahodil luk. To je hajzo. On žije? Nahoře. Už nežije. Hele, jak to letí takové tady nahoře dobré. Si až úplně. Ty, chápeš to? Ty pičo, to je vysoký. My jsme na úrovni 140 už, jak to ještě vysoko vede. Aha, tam je dokonce netherrack. Aha. Když jsi těho tak si řekni, já mám furt ještě ten stack. Neříkej mi, že znova musíme kopat. Buď chceš kopat, nebo zemřít, takže... Počkej, pozor. Si tu udělám takovou menší ohradku. A jdu kopat. No ne, tak jako nechci tu chcípnout. Ale můžeš mi pomoct jako, jestli chceš. No, tak já kopujem, že... Počkej, já se tady taky udělám ohrádku, já se tady bojím v té výšce. A já se bojím vejšek. Tak kopej ten spodní, jo? Já se bojím vejšek i v reálu. Takže... Vejšky jsou pro mě. Kop spodní, aspoň zase budeme mít na torče. Máš uhlí? Jo.
Tak, když tak potom já ti dám tyčky a vycraftíš torče, jo? Jo. Mám nějakých asi, já nevím, 15 tyček možná. A v pravým horním rohu vidíš tam ten takový tmavě zelený biom od toho dungeonu na mojí mapě. Jo. Co to je, to jsou nějaký bažiny? No, něco v tom stylu. Aha. A jste dobrý, že furt vidím waypoint s tím portálem, s tou tečku. Však jo, to vidíš furt tak. Dobře, ale vidím furt i ten náš včerejší dungeon. Však to nebylo daleko od sebe. Ani to daleko, no. A koukám, že mezi nima je ještě nějaká věž asi. Takový kruh šedivý. Co to je věž? Mhm. Já jsme se taky mohli zajít podívat. No, dneska se těžko, když už točíme 20 minut. Dobře. Počkej, já ti dám ty tyčky. A jak ti prosím tě tyčky? Máš, měl bys ty tyčky už mít. Na, hážu ti. Jo, díky. Počkej, já tady položím truhlu a dám tu sem bordel, co nechci. Ok, já taky. Šipy si vem, jestli chceš. Já mám to Infinity, takže já mám furt šipu 35. Myslím, že jsem našel našeho gasta. Počkej, jdu na něj. Pozor. Tu jsou dva malí, takže to můžeš zabít. Jeden, druhý. Oblast vyčištěna. A vidíš to, my jsme to obešli, my bychom museli skákat parkour, takže. Tak to díky teda, že jsem takhle poradil, ty, ale parkour to si nevím představit. Je, mě to tu slyším. A ještě když do tebe střelí. Gásti. Gásti. Sestřelím ho. Gás mrtvej. Tady byl gás, tak jsem to střelil. Slyším pavouky a blíze. Nahoře, už je vidím, pozor. Tak počkej, já tam vyjdu po schodech. Ty už nejde, mizernej. Kreju tě. Nič to. Gás, bacha, nalevo. Tak, dobré. Ty hoříš? No ani moc ne, jenom trošku. Bacha, pavouci, malí pavouci, tady jsou, u těch nedrvartů. Co to je? Skeleton. Speciální nebo klasický? Normální. Co ty pavouci, budeme je zabít nebo je tam necháme? Zatím potom. Necháme je tam. Otevíráš? Teda, tady se mi hrozně líbí. To se dá vykraftit tady ty bloky. Bacha. Ne. Hele, truhla. Co v ní je? Nevím. Počkej, co chci jakýž tak natočit. Aha, ji neotevřu. Tak to vykope, já jdu zatím nahoru. Fuck. Dobrý, jako až s tím nic neudělal, jenom srdíčko, ale... Ty vole! Jsou takový děvky tohleto. No ne, ty jsi zbrkli. Tak já nečekám, tady budou creepři, na každém patře creeper. A ještě nejsme nahoře. Takže asi můžu ale... mít. To je co je? A já jdu na druhou stranu, jo? A, našel jsem žebřík. Co to je za žebřík? Ty vole, já se těch kastů vždycky tak leknu. Zemři. Ty jsi šel dolů zase? Já jsem šel jenom naproti, ale jdu dolů tež. Jo, tady seš. Je pohoda mít featherfalling už. Počkej, jo, tady jsou ty pavouci. To nic. Je to ještě něco? Počkej, tady jdeme se ještě pát sem. Jo, jsem nechtěl. Bacha, něco slyším. Ty máš musel něj netrefil. Proč to? Proč střílíš tím? Já jsem si... Já jsem ho chtěl trefit tím lukem. Co to je? Jo, opakovaný... Takový mechanismus. Opakovaný redstone systém. Jo. A tady jsme se někam dostali. Je, parkour. Hop. To je další truhla. Počkej. Já to ti neodsunu, nebo odsunu? Ne. Já tu budu muset zase obejít. Našel jsem a je tu gas, zabiješ ho? Jo, počkej. Kde?
Jägast. Co? A tu nám je ta šumy dole. A kde? Tady? Je tamhle. Já už je vidím ty dva. No. Jeden. Tu má nějaká hodně HPček, počkej. No nebo jsou mrtví, kde jsou? Jo, tady je. Tu vole. Nebo přes ten oheň vůbec vidět. Tak, dobrý, mrtvý. A něco jsem sebral, kytky. Tak. Slyším gásta, tak bacha. Aha. Jo, dá se tudy projít. Lol. Tady jsou časované dveře. Tady to někam vede ještě. A tam taky. No. Počkám na Lennyho. Eš. Počkej, my se musíme dostat. Ne, tady jsou nahoře další dveře, jsem našel. Tady ještě na schodišti. Tak my zajdem sem. Já to neřeším. Já jdu tu doma. Já jsem teďka se dostal nahoru, já jsem téměř už na vrcholu. No, nejsem. Téměř. No, ale dostal jsem se teďka, že jsme se mohli krásně... Ty jsi tamhle. Hej, tamhle. A tu je... Musíme Bacha, až tam. Gast, nahoře. Napravo je gast, já to střelím. No tak. Vedle, ty vole, já jsem ho přestřelil. Zásah, jedna. Zásah dva, mrtvej. Já vidíš, dobrý nápad. Počkej, já si uklidním věci dole. Jsme to vždycky mohli hodit dolů. Ale bacha, gás, další. Tyhle, tady jich je. Tak nic. Nečum pro B, ty vole. Mrtvej? Teď je mrtvej, ha. Zabil jsem. Počkej, mi to tady hrozně řve, já se to zeslabím. Tak, dobré. Hlídám tě před gastama, jo? Ale zatím žádnýho nevidím, takže bys to měl mít dobrý. Jo, já ho vidím dole. Kde? Tam. Co mám? Aha, tamhle, tak já ho sundám. Jedna. Dva, mrtvej. Napravo nic není? Ne, není. Ale už ani nevidím dole ten les. Jsme tak vysoko, že už ani nevidím. Neřekně, že se jdeme kopat půl hodinový bloky. Nejsou tu gásti? Za chvíli. Já se tady bojím. Aha, já myslím, že chceš kopat už tady. Já se tady bojím v té vejšce. Ty proč to musíš všechno tak vysoko? Tyhle, ty jedeš pěkně nahoru. A ty se mi kopeš tak blbě teďkom. Já se bojím. Kde? Gast? Pozor. Šup. Ty, já jsem Robin Hood normálně. Nečum sem. Ty, kolik chceš rán? Ty zmetku. Já jdu kopat. OK. Tak, gast je mrtvý. Hele, já nechci mi to video dlouho taky, že bychom to stopli. Vylezli to nahoru. Ne, prostě úplně nahoru. Tak. A nebo že bychom to dali na dva party, tenhle dungeon? Ještě příštím díle? Ne, to už máš jenom toto, ale že to se kope dlouho, tak. Už máme 30 minut a to... Nevím, pojď to. Vykoukni trošku oblok nahoru. Nemůžu, je tam gast. Napravo od nás, bacha. Počkej. Však je dole. No dobře, já můžu, my jsme nahoře. Bacha, už jsem čumí. Pozor. Počkej. Že pod tebou je blok. Jo. Tak si zalez tam. Tak dobře. No tak my to Předáme stopneme. My to stopneme a uvidíme se až nahoře, takže zatím. Čau. Takže čaute, jsme zpátky po menší. 5minutovce ani ne. A... No tak, jsme nahoře a asi se můžeme do toho vrhnout. Tak jo, je tady ten gast, už tady na nás čumí. Jo. Čiho? Čiho?
A dobrý, on mu ten luk ubírá celkem dost, tak bacha, bacha. Yeah. Jo, a teď tam spawnou ty malé. Cože spawnou? Malé ty gasty, takže já tě budu když tak hrát. Hradně před těma malýma, já střílím potom velké. A to zůstaneš ten velký umře. No, trofej, jo, zase. No dobře, tak ale tady je miliarda ohně, jak aby nám to neskořilo. Teď skořím to. Cítíš? Jo, agruju k sobě. Chceš to vypnout? Zkoušíš ty malej šmejde, ty moje. Jsem tě skoro zabil, tak pojď. Ale prosím tě, ty bez luku, prosím tě. Au, to je. Hej, tak to je v pohodě. To tam ten čelější byl teda těžší. Tohle je úplná pohoda. Jo. Co jo? Já rozniči další generátor těch hlavy. Dobře. Drž hubu. Já ti říkám drž hubu. Au, au. Au, to je. Něco hituje. Jo, co jsou ty malý. Jo, jo, vysávám. Pojď. Já taky vysávám. Po 16. Ale taky ještě tam na druhé straně. Pojď. Hej, já jsem normálně robit hůk tady. Můžu zkus robit hůk. Pojď. Hele, kolik chce ještě? Když mi jde. Když mi jde. Co to je? Mrtvej. Jo. A truhla. Kde? Tady. A jo? Můžu se do ní podívat? Krása. Bereš to? Jo. A kde je trofej? Tady je, v tom byla, ne? Ta. Aha. Tak ti ukáž, jak vypadá, prosím tě. To je tohleto. Lol, jak se to ještě hýbe? Aha, já jsem to sebral. Urgas trofy. Tak jo, tak asi jdeme, ten, ne? Asi to dám do baťušku. A jo, mám vlastně baťušky, ani jsem nevyužil na to jedno. Dáš mi to? Co, jo, tu trofej? Tak já nevím, jaká nejrychlejší cesta dolů. Jsme ve výšce 238. Já bych to ukončil pro tento díl. No řekl, my se ještě vrátíme domů, no. Jak chceš, no, můžeme to ukončit tady. No tak pro tento díl by to bylo všechno, myslím si, že jsme ho zabili rychle. Hodně rychle. A tam ke konci jste mohli vidět, že se byl u mě, tak jsem ho dodělal a no, v dalším videu se uvidíme někdy a zatím čau a jeho kanál bude zrovna v popisku videa. Stejně jako Lennyho, zatím čus.